absolutně v klidu, v takovém ruchu, jak tady byly malé děti a všechno stačilo. Třeba jenom přidržet, nasadil jsem mu koš pro jistotu a prostě tak to stojí, už ani nepíská. Když viděl, že mu rohlík hnedka nedám, tak prostě se uklidnil a dostane kousek, až budeme odcházet, až dojít.